Ahoj holky. Tak patříte mezi těch 10, co jsem si vybrala na testovačky mých tyčinek. Jenom chci říct, že to je opravdu moje vášeň. Já teďka mám malé miminko a nemám toho času moc, ale když ho mám, když malá spí, tak se snažím šovat tyčinky. Začínala jsem od tady těchto a teďka už dělám takové tenké třeba, nebo takové. Každá máte v balení většinou nějakou. Některé máte všechny, některé máte jenom nějaké, je to jenom z toho důvodu, že už jsem prostě neměla, jo, takže dala jsem to, co mám. Ale každá, úplně každá, tam máte růži, která je teďka moje poslední verze, to jsem dělala včera. Doporučuji ještě nechat vysušit chviličku a vlastně už to budete mít dobré. Jestli vám to náhodou nebude moc hořet, tak to nechte trošku vysušit. Ale dívejte, a každá tyčinka měla nějaký záměr, proč byla dělána. Kdo má v balíčku takovou tmavou růži, to poznáte tam napsané růže, prostě jenom růže, a tak se mi dělá na novoluní, je to pro mě speciální, protože je tvořená ze 4 druhů růže. Je to tam růže kastilská, je tam růže, to je mexická, pak tam je růže, která je puškarská, kterou mi poslala kamarádka, která je z Indie. Je tam damašská růže, která je zase z Maroka, to jsem si dovezla. A je tam růže stolistá, co mám od Čárky Urbanové, co je tady z Česka. Je to kombinace růží plus kadidlo hojary, jedno z nejsilnějších kadidel ve světě, je hodně jako oceněné, je takové otevírací, prostě očišťující prostor, je taková láska. Takže pro mě tady ta růže znamená takové boží milosrdenství, boží prostě milost, taková jako, je to silná. A máte ji tam ale v menším, jo, já jsem někomu to velkou nedávala, já mám jenom asi 2, a jsem si nechala pro sebe. Ale jenom ať víte prostě, takže to je jako taková pro mě jako silná medicína, která se dělá za novou a vlastně bude úplněk, tak si vám to nestihne dojít v období úplňku, tak ty zapalte. Je taková zajímavá, specifická, je silná, taková uvnitřující. Je to prostě, jenom chci říct, že všechno, co dělám, je opravdu z bílin, nedávám tam esenciální oleje. Tyčinky, které normálně kupujete v obchodě, většinou z 99% jsou s esenciálníma olejema. Je třeba Madre Sagrada, španělská značka, která vyrábí supervoné tyčinky přírodní, tak používají taky esenciální oleje. Neříkám, že to je blbost, ale já prostě fakt používám jenom z toho, co ušulám, jo. A ty byliny si mixuju, některé si sbírám, některé samozřejmě, které nemám, tak si dovážím, ale tak to dělám ještě těma kadidlama. A krásně to hoří. Chtěla bych, abyste mi potom řekli, jak na vás ta růže působila. Mně se zbudila malá, takže teďka pokročuju ve vaně. Pak tam máte šalvějovou. Dovezla jsem si normálně z Maroka šalvěj, protože tam měli tam šalvěj, úplně takovou voňavou a byla jiná. To se říká, že africká šalvěj, že to je zvláštní, takže ta tyčinka, co je v tom obale, jedna je růžová a jedna je bílá. Ta bílá je šalvěj s pelíňkem. Šalvěj, pelíněk a je tam ještě eukalyptus. A je to vlastně, dala jsem tam mastix a to je vlastně z řeckého ostrova. Je to vlastně z pistáciovníku strom, z pistáciovníku. A je to takové jemné, vykuřováno. No, prostě očuchejte a uvidíte, jak mu to bude vonět. Kamarád říkal, že to je úplně pecka. A vzal si jich 20. Těch tyčinek. Takže tam je marocká šalvěj, pelíněk tam je český a je tam ten eukalyptus a ta pryskyřice z toho Řecka. To je to takové, přijde mi to hodně jako čistící a hluboké. A ta africká šalvěj je dobrá.
Takže mě zajímá váš názor. Ta druhá růže, to už jsem říkala, to jsou 4 druhy růže. A pak další, kde je levandule, pro ty, co přišlo i levandule. Tak levandule jsem dělala s břízou, protože jsem se dočetla, že bříza je dobře hoří a tak jsem to chtěla vyzkoušet. No a úplně nádherně to hoří, takže doufám, že on to bude zapálit. Doporučuji zapalovat to nad ohněm, ne nad zapalovačem, ale nad ohněm, pak nad svíčkou nebo nad prostě sporákem. To jako by mělo krásně se rozhořet. A pak to musíte tipnout, většinou jako všechny krásně hoří. No, takže ta bříza z levandulí, to je taky zajímavá, krásná kombinace. A dala jsem tam taky toho trošku vykuřovadla na sticks. A potom je tam další a tam je napsané smrk a růže. A to je vlastně ta stejná, jakoby ta kombinace těch růží, co jsem vám říkala, ty 4 růže, taková ta hloubka, ta matka, taková to teplo prostě, jako je to taková síla, protože to je vlastně růže z různých kontinentů, takže no prostě je to boží. Takže tam je to ty růže a je to obalené v tom eukalyptu s tou šalvějí a tak, takže to je vlastně jakoby kombinace těch dvou dohromady. A je v tom smrk. A taky to hoří, je to čerstvé, takže vám to třeba nebude hořet tolik. Ale když to necháte ještě vysušit, tak se vám to rozhoří. A tak bych chtěla vědět váš názor. Dejte mi vědět, která vám voněla nejvíc a jak vám to dobře hořelo. Kdybyste mi třeba poslali fotku nebo video, jak vám to třeba hoří, jak máte nějaký rituál, jak hoří vám to tam, nebo video a k tomu něco napsali, byla bych moc ráda. Protože je pro mě důležitá zpětná vazba, jestli vám něco vlastně voní nebo ní, co jste u toho prožívali třeba. Včera jsem to dělala s láskou, zručně a bavilo mě to. Proto jsem se to rozhodla prostě dát na vyzkoušení, já chci hlavně, aby to jako lidi očuchali, aby to poznali, aby věděli prostě, co tvořím. Tak dejte vědět, holky, čau.